Krásný dobrý den, milí diváci, já vás vítám u dalšího vlogu Projekt Magda. Já se teď tady párám z nádrží, jak jste mohli v předchozím dílu vidět. Kluci dělali díru na adaptér na bavorácký čerpadlo. Je tam daný, zatím takhle tady všechno na zkoušku, jak to bude vycházet. Já jsem si sem přidělal nádrž tak nějak, abych si dal nový hadičky, natáhnul nový palivový vedení, musím to naměřit, takže jsem to tam tak nějak přidělal. Tady se pak musí zapojit tankování a ještě odvětrání. Nádrž drží klasicky tady ty dva pásy. Já jsem to teď jenom přidělal na stahovačky, abych plus minus viděl polohu a naměřil si hadičky, ještě to z té budu vyndavat. Tady vzadu byla vlastně rezerva, ještě nějaký plech, ani nevím, jak to vypadalo, čiže nejsou ty pásky kam dát. Řekl jsem fakt čiže, to je strašný slovo. Takže tady se bude muset ještě dodělat pásovina do té příčky, aby se to dalo přidělat. No, já jdu natáhat hadičky sem, odsaď sem, pod autem vedou samozřejmě v trubičce a natáhám hadičky z trubičky připravím do motoru. Dneska nám přišel balíček, tak si dáme další unboxing. A kardan jsem odvez, takže říkali, že zhruba tak týden, takže snad to stihnou, aby jsme tam mohli dát kardan. No, uvidíme, co dál. Jak můžete vidět, mám sundanou kapotu, mám ji tady a budu řezat a odlehčovat. Nacházíme se zase na dílně, já se tady mám improvizovaný stůl, což je kapota, kterou rozřezávám. Včera jsem na tom strávil docela dost času. Kdyby viděl, jak je to zámrt, nechceš. Já tady mám nějaké věci, co jsem koupil. Začnu krásným nožem. Nebyl nůž. Jsou tady sponky. To padá všechno. Sponky na hadice. Palivový filtr. Krásnej, benzínovej. Hvězdná řada. Top kvalita. Tady je low budget projektu Magda. Že benzínový filtr potřebujeme, abych mohl dělat to vedení. A je tady jedna krabice, to je překvapení. Překvapení spíš pro vás. A druhá krabice, to je překvapení. A to je spíš pro mě. Takže to byl ten slibovaný unboxing. Měla být tato krabice a já vám k tomu přidám ještě tuto krabici. A já jdu zase řezat tu kapotu, nebo spíš začnu asi teď tím palivovým vedením, protože už na to mám všechny díly, tak bych ho dozapojil. A jo, ještě jsem tady koupil speciálně pro Slávka plásku na popisování kabelů od elektriky, od budíků a tak dále, protože dneska má dorazit Slávek, bude dělat fucking elektriku do fucking Magdy. Mazda RX-7 FC M50 B25. Ne, brácho, není tam Rotary, není a nebude. Bra, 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 bra. Jak můžete vidět, tak na autě zase není kapota. Dal jsem tam teda nárazník na zkoušku. Ale nastříkal jsem kapotu, dal jsem ji tam a zjistil jsem, že to je na hovno. Takže to musím se řezat. Takže jdu znova řezat a vývoj je nejhorší věc na světě. Vývoj, vývoj, vývoj. Nejvíc času, nejvíc peněz, to nechceš. Iceman profesionálně tankuje. Máme připravený čerpadlo, dráty, čekáme na Slávka, tady plusový kabel, je to uzemněný, takže možná bychom to mohli dneska nastartovat. Co myslíš? Nemáme baterku. No, nemáme baterku, no. Takže počkej, jo. Zelený připoj na furt. Já mám. Já připojím baterku. A který to byl? Ten tvůj, vole. Vypni to, hoří to, vole. Takže vy jste ready, jak já zapojit čerpadlo, pozeranky. Tak možná tu jednotku bych dal do píči z toho motoru, ne? To je jedno, vole, s tím, co nechytí. Takže to celkne. No.
Víš, no, to je kostra. Tady kostra určitě není, akorát to není propojený. Ale co by dělalo v plusovém bodu kostra, ne? Tak víš, to není když máš na kastle. Víš, to není propojený. A tak to mohlo být propojený, jenom dole tam něco jiného. Jeden. Ty pičo. Odpoj to, no. Sliboval jsem vám unboxing, máme tady dvě věci, začneme tady tou. To je věc spíš pro vás. Doručovalo mi to GLSO. Chtěl bych vám říct, že nic si nenechte doručovat GLSem. Je to nejhorší doručovací služba na světě. Doručovalo mi to 3 dny. Nechceš. Tak. Máme tady čepice. A co je na nich zvláštního, je, že mají 3D výšivku. Je to zabalený dost dobře. Krásná čepice, šedivá s černým kšeltem a s výšivkou. Já si ji zvětším, protože mám hlavu plnou pilin. Sluší mi? Jsi libovej. Tak jo. Tak. A máme tady unboxing číslo 2, tohle jsem vyhrál jenom díky vám. Vyhrál jsem to na speedru v hlasovací soutěži. Že asi víte, že už je to vlám a nába. Tady doma kdy. Krásná Luizy nába. Italská. Mazda. Jsem zvědavý, jestli tam bude sedět. Tohle musíte mít, abyste tam byli sportovní volant, bez toho to nejde. A tady máme volant, až budete, když si zaplatíte tady Drift Academy z Mazda, tak ten volant můžete držet i vy. Tady obal na volant. Jasnej, odsazenej jsem išel i Roland Speed Pro. Tak snad to tam bude vycházet na tu sedačku. Hezká věc. Takže díky za hlasy. A já tady mám seznam. Chtěl jsem vám říct, tady s Magdou, jak to všechno bylo. Takže tady vlastně Magdu. Magdu jsme koupili, já myslím, že jsem někdy říkal za 16, ale bylo to za 18 tisíc. Já jsem si nebyl jistý, jestli za 16 nebo za 18. Nicméně Mazda stála 18 tisíc. K tomu jsme koupili Bavoráka, který ho už tady nemáme. Ten stál 20. No jenomže, Bavoráka jsme rozprodali na díly. Což byly okna za talíř, kastle na žele za 2300 korun, diferák za 1500, přední světla za 2, sedačky za 6, tapeci za talíř, tempomat za 4, a ještě tam zbyly zadní světla, kola a nějaký věci, které se ještě krče doprodají. No, Mazdu, jak jsem říkal, za 18, kupoval se podvozek za 6,5, kardan a brzdiče přední se kupovali za 4,5, sedačky jsem koupil za tácek, žádná sláva, ale posloužej. Pásy mi stály troje Malbora. Volant s nábou, to jsem vyhrál, takže to nestálo nic. Čerpadlo, to daroval Slávek. Tlačítka na startování na elektroniku, ty stály 500 plade, nějaká ta barva, to byla jedna za 200, druhá za 200 a pak jedna za 400. Hadičky na benzín, 240 korun, sponky za 40 a puky za 80 korun na motor a převodovku. Jestli vás něco napadá, co jsem zapomněl, tak to napište do komentářů. A to je naše Magda. Kdybo natáčíme?
4 minuty. Tak je to krásný, vydejte like, odběr, chybí tam asi 150 lidí a budeme mít 10 000 odběratelů. Vlogy s Magdou jsou docela dost zajímavý. Líbí se vám to hodně, má to 10 000 kliknutí každý ten vlog s tou Magdou. A jak jste mohli vidět, už jsme to nastartovali, bylo to skvělý. Měli jsme radost, nastartovalo to hned, trošku jsme se trápili s elektrikou, já jsem nejdřív elektriku zapojil vlastně jako podle zásuvky z 30, ne z 36, kdy jsem blbě čo měl do schématu. A, ale běží to, takže paráda, natáhají se kabel ještě k budíkům, elektrika, brzdy se budou řešit, karda nám snad vyrobí, je to hromada. No a vy se mějte hezky den a uvidíme se v dalším vlogu. Čau!